Největší výstava svého druhu nejen na severu Čech, zaměřená na všechny zahrádkáře, chalupáře, kutily, zahradníky a milovníky přírody. To je Zahrada Čech od 11. do 19. září 2020 na litoměřickém výstavišti. Sadba, cibuloviny, květiny, zahradní potřeby a technika, hnojiva, postřiky, stavební materiály, tepelná či solární technika a mnoho dalšího. Veletrh se řadí mezi rodinné stříbro Ústeckého kraje. Více informací na www.zahradačech.cz.